prvními teplými dny se pustili do obnovy a údržby města i pracovníci městských služeb. Jejichž hlavní náplní práce je v tyto dny kromě úklidu i péče o stávající zeleň a výsadba té nové, která nahradí škody při stavebních akcích. My samozřejmě monitorujeme, víme, kde se ty keře právě likvidují, kde se je likvidují eventuálně stromy. S tím, že samozřejmě město dostává za tyto nenávratně zničené kultury, ty stromy, ty keře, náhradní výsadbu, což samozřejmě my budeme provádět, děláme to permanentně. Hrůzu budící vykácené plochy se tak budou i hned po dokončení prací opět zelenat. Tady u tržnice nám vznikal vlastně nový pás nových keřů. U té tržnice teďka budeme vysazovat nově 5 javorů, takový kulovitý kultivár. Takže ona samozřejmě za tu zeleň, která byla zlikvidovaná, bude provedena náhradní výsadba. Zrovna se teďka nacházíme v lokalitě, kde firma Světelský nám likviduje tyto keře. Povede tady cyklostezka, ale hned na to se budou objednávat další keře, které vlastně budou znovu lemovat to okolité cyklostezky, aby nám to oddělilo funkčně. Některé stromky jsou už vysazené a nahradí sice vzrostlé a na první pohled krásné kusy, které ale do intravilánu města nepatří a mohou ohrožovat chodce. Dodávka dalších asi 60 stromů už je na cestě a budou vysazeny na různých lokalitách města. Především pak budou lemovat hotové úseky nové cyklostezky, tak, aby chodce a cyklisty chránili před letním sluncem. Kdo tam má projíždět na kole, kdo se tam prochází, tak opravdu vidí, že na tom našem katastru vznikla nová výsadba. Já mám pocit, 5-6 stromů tam je nově vysazených. A v plánu máme každopádně i do budoucna kolem těch cyklostezek vytvářet taky ty keře vysazovat tak, aby prakticky docházelo průběžně k ozelenění těch hustopeč. Že je potřeba obojího, cyklostezek i stromů, na tom se shodnou i oslovení občané. Tak zatím jsem neviděl, že by to nějak moc káseli, tak akorát teď kvůli té, když se dívá, že kvůli té cyklostezce, jinak tady tu stává tak všechno většinou stejný. No. Ta cyklostezka je perfektní, já jezdím na tým vozíku, takže já na tom jezdím až do Penny a moc se mě to líbí a těch stromů no je fakt, že by tady nějaký mohl být navíc, to je pravda. A lavečky, aby jsme my starý si mohli sednout. Je dostatek keřů a stromů a zvlášť tady pod kostelem se mi líbí, jak to je vysázené, opravené a vidím, že se pořád kolem toho pracuje, takže je to hezky tady. Ačkoliv se tedy s narůstajícím stavebním ruchem posledních týdnů zdá, že kácení je nějak příliš, v horizontu několika měsíců dojde ke znovu osázení a tím i ozdravení zelených ploch. Opravdu lidi nemusí mít žádný strach, že by jako město hustopeče potažmo městské služby nedělali náhradní výsadbu. Ta náhradní výsadba se dělá průběžně a dělá se mnohdy až dvojnásobně, někdy až třinásobně, než to, co se vlastně vykácelo. Bohužel ta náhradní výsadba nebude vidět hned zrovna v tom pěkném rozkvetlém stavu. Jedná se zhruba asi o rozmezí 2-3 roku, kdy vlastně ty keře dosáhnou znovu těch rozměrů těch stávajících starých keřů.